Vítejte na kanále Lazy Cat Board Games u další deskoherní chuťovky. Tentokrát se hrou Monolith. Tu původně vydalo vydavatelství Simon a v češtině ji máme díky vydavatelství Blackfire. Hra je určena pro 1 až 4 hráče, s herní dobou přibližně půl hodiny a doporučeným věkem 8+. V rámci mých odehraných partií tohle to můžu potvrdit. Nikdo neví, kde se tyto gigantické stavby vlastně vzaly. Můžeme se jen domnívat, že v tom sehráli roli samotní bohové. Kdo jiný by dokázal s takovou přesností umístit tak dokonale vytvarované kvádry? Mnoho stařešinů, věštců i různých šarlatánů zkoumalo tyto božské monolity a snažilo se z nich vyčíst nějaký význam. Jsou to proroctví, zapsané dějiny, zlověstná varování? Nikdo, krom samotných bohů, to neví. Jako stavitelé soutěží hráči v dokončení výškových úrovní a zároveň se snaží o dodržení předepsaného rozsahu stavby. Krom toho je zajímá i barva kamenů v rámci jednotlivých stěn monolitu. Jednotlivé komponenty nemá cenu představovat. Vpravo nahoře najdete odkaz na unboxing. My se v tomto videu podíváme na to, jak se hra hraje a na závěr si ji zhodnotíme. Na základě počtu hráčů provedeme přípravu hry, tedy otočíme herní desku na správnou stranu dle ikony počtu hráčů a zaplníme příslušná pole žetony staveb, úrovně a proroctví. Tady pozor na to, že na neoznačená pole se žetony dávají vždy a na ta označená jen tehdy, je-li hra připravována pro daný počet hráčů. Takže třeba tady pro 2 hráče zůstanou políčka se znakem pro 1 hráče prázdná. V rámci centrální desky pak ještě vybereme, ať už náhodně či cíleně, 1 kartu stavby. Kameny velikosti 1 se dají stranou a zbylé se zamíchají ve víku krabice. Standy krystalu se umístí k poli s šipkou a okolo se vyskládá náhodně 12 kamenů. Každý hráč pak dostane náhodně desku hráče. Liší se barevným rozložením hran. První hráč je zvolen náhodně a dostane žeton prvního hráče. Vaším cílem je budovat efektivně monolit s důrazem na 3 bodované aspekty. Tím prvním je vyplnění patra, druhým splnění karty stavby a třetím barevné rozložení kamenů dle hran hráčské desky. První 2 řešíte na konci svého tahu. Pokud dokončíte úroveň, berete si žeton úrovně s nejvyšší bodovou hodnotou. Dokončíte-li podmínku karty stavby, berete si nejhodnotnější žeton stavby. Barevné rozložení vás zajímá kvůli proroctví, k čemu se za chvíli dostanu, ale pro teď jen zmíním, že řešíte počet čtvercových polí kamenů v rámci čelní stěny, které se barvou shodují s hranou hráčské desky. Tak hráče se pak sestává z jedné ze 2 akcí. První možnost je pohyb krystalem o 1 až 4 pole ve směru šipky za účelem získání kamenu pro váš monolit. Následně máte 2 možnosti. Vezmete si kámen z pole, na kterém jste skončili a umístíte ho na svou herní desku. A nebo kámen vyřadíte ze hry a vezmete si stejnobarevný kámen velikosti 1, pokud je tady k dispozici. Kameny na hráčskou desku je potřeba umisťovat do mřížky a nikdy pod nimi nemůže zůstat volný prostor. Ještě pozor na to, že do 2 hráčů je maximální výška 4 úrovně a při 3 až 4 hráčích jsou to úrovně 3. Jakmile kámen umístíte, doplníte náhodně nový na původní místo krystalu. Druhou možností je vyřknutí proroctví, což jednoduše znamená, že si vyberete jeden z dostupných žetonů proroctví a umístíte ho do drážky na vaší herní desce. Odteď už s ním nemůžete hýbat či ho odstranit. A pokud se vám podaří na konci hry mít stejný nebo vyšší počet polí, nežli je číslo na žetonu, dostanete za něj body odpovídající jeho hodnotě. Hra pokračuje až do té doby, nežli některý z hráčů dokončí nejvyšší úroveň svého monolitu. Následně se ještě dohrává kolo, aby všichni odehráli shodný počet tahů. Pokud by se vám podařilo dobrat všechny kameny z krabice i okolo herního plánu, hra končí i hned. Závěrečné bodování je dáno součtem bodů ze získaných žetonů úrovní a stavby plus vyplněná proroctví. Zopakuji, že musíte mít v rámci stěny stejný či vyšší počet polí shodné barvy, jako je hra na hráčské desky.
Průhled skrze mezeru se v potaz nebere. Vyhrává ten, kdo nazbírá nejvíce bodů a v případě schody vyhrává hráč nejdále v pořadí na tahu od prvního hráče. K solvariantě jen doplním, že žetony proroctví zároveň slouží k odpočítávání vašeho herního času. Kdykoliv pohnete krystalem, musíte jeden žeton odhodit. Body za dokončení úrovně berete od nejnižší hodnoty směrem k nejvyšší a snažíte se prostě získat co nejvíce bodů. Pod QR kódem na zadní straně pravidel najdete k vytištění další dvě karty stavby. A to by byla hra Monolith v češtině od vydavatelství Blackfire. Co se hodnocení týče, tak ve své kategorii, tedy rodinná hra s přístupnými pravidly, je to super. Zkoušel jsem to hrát s dospělými, hráči i nehráči a samozřejmě s dětmi. A vesměs se jim to líbilo. Kvalitní zpracování komponent a prvek závodu je dostatečně zábavný a ve výsledku se dá i trochu škodit. Problémy bych viděl jen dva a žádný nesouvisí s mechanikami. Ten první je uklízení hry. Aby se vešla do krabice, musíte jednotlivé kameny do sáčků pěkně naskládat, takže je to taková další minihra. No a ten druhý je losování samotných kamenů. Ty se dávají právě do výka této krabice. Ta krabice je nízká, takže když člověk hodně hrabe, má to tendenci přepadávat. A zároveň přece jenom si musíte dát krabici třeba pod stůl nebo mít zavřené oči, abyste tahli opravdu náhodně. Když ale vidíte, jak to v krabici vypadá, přece jenom intuitivně šáhnete pro dílek, který by se vám mohl hodit. A přitom by to vyřešil jednoduchý látkový váček. Herně a skrze příslušnou kategorii si za mě hra odnáší hodnocení 8,5 z 10. Kdybych se měl ohlížet i na to solo, musím snížit na 7,5 z 10. Závěrem tedy, do rodiny ano, pro solo hraní spíše ne. A jsme na konci. Budu rád za vaši zpětnou vazbu, a to skrze likes či komentáře. Samozřejmě děkuji vydavatelství Blackfire za poskytnutí recenzní kopie. Pokud chcete v budoucnu víc takových videí, není nic jednoduššího, než se stát členy zde na YouTube anebo Patreonu. Mějte se tedy krásně a zase příště, ahoj!